Tak, dobrý den, přátelé. Jsem tady s dalším příkladem. Původně jsem si myslel, že už budu natáčet tu kombinatoriku, že budu pokračovat, ale dneska večer, nebo včera večer, nebo dneska ráno, nebo nevím, mi napsala Nicole. Ahoj, Nicole. Nicole chce vysvětlit úplně podobný příklad, jako jsme řešili před chvíličkou. To znamená, řešili jsme exponenciálu procházející jedním bodem, pak jsme řešili kvadratickou funkci procházející třemi body a Nicole by potřebovala ukázat, jak se dělá exponenciální funkce procházející dvěma body. Jo? Má to trošinku jako zjednodušený to zadání, protože ta exponenciální funkce není úplně obecná, jo? Ale je řečeno, že ta exponenciální funkce má vypadat 2 na x plus a plus b, jo, y je 2 na x plus a pak ještě nějaká konstanta plus b, kdy teda ty a a b jsou nějaké neznámé parametry, jo. Já se s váma teďkon z chvilinku chci pobavit o tom jenom, jo, co to dělá to ačko a to bčko, jenom abyste věděli, co dělají jako různé parametry v grafu, jo. Tohle není video na grafy, ale jenom si to tak jako řekneme, jo. A když nakreslím, začnu od toho, že nakreslím úplně základní funkci, a to je 2 na x tou, jo, to je ta základní exponenciála. To znamená, ta vypadá nějak takhle, že jo. Tadyhle je jednička, v jedničce to má hodnotu 2, jo. Tak, to je, no, dobře, plus minus autobus, jo, prosím vás. Tohle je funkce 2 na x tou. A teďko, co dělají tyhle ty parametry? Jo? Tak to Ačko tadyhle nám posouvá ten graf doprava a nebo doleva, jo? A to podle toho, jestli je to kladný nebo záporný. Pokud je to Ačko kladný, tak se nám posouvá o to A doleva ten graf celý. Takhle ho vezmu a celý ho posunu doleva. Takže například, kdyby tady bylo plus 2, tak by to celý bylo posunutý o 2 doleva. Jo? Vím, že to zní možná malilinko nelogicky, proč doleva, jo? Ale je to tak, zkuste se zamyslet nad tím, kdybych měl třeba 2 na x plus 2, jo? Tak když v normálním grafu, když 2 na x je 0, teda když x je 0, že jo, tak máme hodnotu 1, je to tak? To znamená, my v tomhle bodě máme tuhle hodnotu, jo? Zatímco když budu mít 2 na x plus 2, jo, ne jenom 2 na x, tak už budu mít tu hodnotu stejnou jako v nule, budu mít v minus dvojce, protože stačí, aby x bylo minus 2 a tím, že je tady ta plus dvojka, tak já tam budu mít 2 na nultou, jo, takže už v minus dvojce budu mít hodnotu 1, jo, v jedničce jsem měl hodnotu 2, to já tady budu mít v minus jedničce. Jo, protože minus 1 plus 2 je 1, 2 na prvou je 2. To znamená, já budu mít tuto hodnotu už v minus jedničce. Jo? A tak dál, celý to bude posunutý o 2 doleva. Jo? Tak. A co dělá to Bčko? No, když si nakreslím tu funkci 2 na x plus a, to znamená, to je ta posunutá doleva nebo doprava, že jo? Tak mám nějaký její graf. A když k tomu přičtu b, tak mi to posouvá ten graf nahoru nebo dolů podle toho, jestli to b je kladný nebo záporný. Když je kladný, posouvá se to nahoru, když je to záporný, posouvá se to dolů. Jo, proč? Protože já vždycky ke každý té hodnotě přičtu nějakou nebo odečtu nějakou konstantu. Že? Takže třeba, když jsem měl v nule hodnotu 2, v nule jsme měli hodnotu 2 na 0 plus 2 na druhou. Jo? Čili v nule by byla hodnota 4. Tak když by tady bylo plus 5, tak to nebude 4, ale bude to 9, jo? A takhle se mi posune nahoru každá ta hodnota o 5, jo? O 5, když to bude 5, nebo třeba minus 3, když to bude minus 3, jo? Tak, čili, jo? Tyhle ty dva parametry vlastně berou tu základní funkci 2 na x a posouvají buď to doleva, nebo doprava, jo? A nebo ji posouvají nahoru a dolů, jo? A my tady máme nějaký dva body, body 1, 15, minus 2, 1, jo? Tak, já si to takhle nakreslím, že jo? Tak,
1, 15 a minus 2. Minus 2. 1. Jo. A já vlastně tu naši úplně původní funkci y rovná se 2 na x, jo, potřebuju posunout nějakým způsobem, aby procházela, no, aby procházela těmahle dvěma bodama, jo? No, a jak to udělám, že jo? Úplně stejně jako minule, jo? Musím určit ty konstanty a plus b, teda a a b, pomocí dosazení těchto bodů, jo? Čili tím, že vlastně já budu určovat ty konstanty a a b, tak já budu tuto funkci posouvat doleva a trošku nahoru, jo? Tak, teď to celý smažu, kromě toho zadání, a jdeme počítat. Tak, a ještě jsem chtěl říct jednu věc, jo. Nikol jako po zhlédnutí těch mých videí si s tímhle s tím pořád nevěděla rady, jo. A já si myslím, že to je úplně normální, že to se klidně může stát, jo. Prosím vás, chci říct takhle, ta metoda toho výpočtu, jo, je pořád stejná, jo. Prostě vezmu ty body a dosadím je. Ale prostě někdy je to mrcha a vyjdou hnusné rovnice, jo. Tady v tomhle případě, že jo, nám vyjdou prostě nějaký exponenciální rovnice, jo. Když jsem dělal kvadratickou funkci, nebo tenkrát tam tu původní, že jo, tak co si, jestli se nepletu, tak mi tam vyšly lineární rovnice, jo. Ale tady nám vyjdou exponenciální rovnice, jo. A ty už třeba nemusí být tak lehký vyřešit, když jsou třeba nějaký hnusný, jo. Takže jakoby je to přirozený. Metoda je furt stejná, ale občas to vede na nějaký rovnice, které jsou těžké. Jo? Tak, uvidíme, jak to bude tady. Dosazuju první bod, to znamená, já to označím jako bod A, tohle si označím jako bod B, čili když dosadím bod A, jo, tak za 15 za y, že jo? 15 rovná se 2 na x je jednička, takže tady bude 1 plus A, plus B, jo, a když dosadím bod B, rovná se, tak y je jednička, rovná se, a 2 na x je minus 2 plus A plus B, jo. Tak, přátelé, tohle je krásná soustava rovnic, která je jako dělaná na sčítací metodu, respektive odčítací. Proč? Protože tady jsou Bčka, že jo? Takže já prostě udělám třeba první rovnice minus druhá, jo? Zkrátka je mezi sebou odečtu. Takže 15 minus 1 je 14, rovná se 2 na 1 plus A, minus 2 na minus 2 plus A, jo, odečítám to. Minus 2 na minus 2 plus A a B minus B se mi odečte, jo. Odečítal jsem druhou rovnici od první, neboli první rovnice minus druhá rovnice. Tak. No a teď už to akorát nějak upravíme, ne? Tak. Jo. Výborně. Jak se řeší takováhle rovnice? No, nebo si to opíšu, jo, a tady dle, že jo, a je to takový blbý, že jo, protože je tady mínus, jo, nicméně, když se mrknete na nějaký to moje video o exponenciálních rovnicích, tak tam takovýhle ty rovnice řeším, jo, a řeším to tak, že to 1 plus 2 na 1 plus A napíšu jako 2 na prvou krát 2 na A tou a tohle napíšu 2 na minus druhou krát 2 na A tou, jo, využijeme vlastně jakoby práce s exponenciálem, nebo práce s mocninama, že? Takže 2 na 1 plus A je 2 na prvou krát 2 na A tou, jo? Minus 2 na minus druhou krát 2 na A tou, jo? Prosím vás, kdo teďkonc neví, co jsem tady udělal, jo? Proč jako to můžu takhle napsat, mrkněte se na moje video o mocninách, jo? To je jako standardní nějaká operace, jo? Práce s mocninama. Tak, jaký to má výhodu, že jo? Teďkonc tady mám dva výrazy, ve obou mám 2 na A, tak to 2 na A můžu vytknout, jo? Takže vlevo budu mít 14, to rovná se
2 na a vytknu a co mi tady zbyde? 2 na prvou, to je 2, že jo? Minus 2 na minus druhou, no tak prosím vás, 2 na minus druhou je 1 lomeno 2 na druhou, jo? 1, já to ještě radši rozepíšu takhle. Tak. No, tohle je kolik, jo? To je 1 čtvrtina, že jo? A 2 minus 1 čtvrtina, 2 je 8 čtvrtin, že jo? Takže 8 čtvrtin minus 1 čtvrtina je 7 čtvrtin. Takže 14 rovná se 2 na a krát, kolik jsem říkal? 8 čtvrtin minus 1 čtvrtina je 7 čtvrtin, jo? 7 čtvrtin, haleluja, vyjde nám to hezky, jo? Tak hele, vynásobím 4, vydělím 7, jo? To znamená 14 děleno 7 je 2 krát 4 je 8, jo? 8 rovná se 2 na a. No, a 2 na kolikátou je 8? No 2 na třetí, že jo? To znamená, že a je 3, jo? Tak, ačko je 3 a teď chci bčko, že jo? Tak odkud ho dopočítám, tak třeba klidně z té první rovnice, jo? Vezmu tu první rovnici a dopočítám. To znamená, beru 15 rovná se 2 na 1 plus a je, teda 1 plus 3 plus b, že jo? Tak, tohle je 2 na čtvrtou, že jo? 2 na čtvrtou je 16. Takže mám, že 15 rovná se 16 plus b, 16, já to radši rozepíšu, 15 rovná se 16 plus b, 16 doleva, vlevo mám minus jedničku, takže b je minus 1. Jo? No a jsme hotoví, protože předpis naší funkce bude y rovná se 2 na x plus 3 minus 1. Jo? Jak to, že minus 1? Moment. Tak. A teď jsem trošku zaražen. Vysvětlím proč, já to napíšu. Tak. Tady napíšu, to je y rovná se 2 na x plus 3 a minus 1, jo? Tak. To je nějaká blbost, jo? Proč je to blbost, prosím vás? No, protože exponenciála je vždycky kladná, jo? Exponenciální funkce je vždycky kladná. Když má procházet bodem minus 2, 1 a 1, 15, tak ji máme pořád nad osou. Vůbec ta funkce bude... Tohle je vždycky kladný, jo? Je něco divného tady. Nebo není? Jo. Tak. Teď, já jsem teďkon se zasekl, jo? Přás. Vysvětlím, proč jsem se zasekl. Ještě jednou to zkusím vysvětlit. Exponenciální funkce vždycky prochází jedničkou, ta základní, jo? Přás. A vždycky má kladní hodnoty, jo? Y rovná se 2x plus 3, tak ta neprochází, ta jde na ose y jedničkou, ale to nevadí, ta má, prochází takhle jakoby, jo, a má ale vždycky kladný hodnoty, jo. A když já budu mít minus 1, tak tu funkci celou tady posunu dolů. To znamená, ji posunu tak, aby mi protínala osu x, jo. A to se mi nelíbí. Proč? Protože tyhle ty body jsou všechny jako nad osou x, jo. No, ale evidentně to hold asi nevadí. Asi to takhle může být. Tak ještě jednou, jo. Tak uděláme zkoušku, ne? Takže 1, teda když x bude 1, takže 2 na čtvrtou minus 1 je 15, jasně. No, 2 na minus 2 plus 3, to je 2 na druhou, 2 na prvou, jo. 2 na minus 2 plus 3, 2 na prvou minus 1 je 1. Jo, tak to sedí. Tak je to OK, jo? Tak jsem se viděl si zbytečně. Takže jo, takže takhle, jo? To znamená, vezmu tu funkci, nějaký ten její obecný předpis, že jo, ten tady máme zadaný, dosadím tam ty body a dostanu nějaký rovnice, že?
A ty rovnice ale už hold musím prostě vyřešit, jo? Dostanu AB, hotovo. A když mi vyjde něco, co se mi nezdá, že jo, tak si udělám zkoušku, jo? Tak, omlouvám se tady za svoje nějaké zaváhání, trošku mi to přišlo jako divný. Tak, přátelé, díky, mějte se krásně. Chci říct jenom ještě jednu věc na závěr. Nikol, moc děkuju za tenhle ten příklad, jo, protože to je přesně to, co mě baví, že jo. Jo, máte nějaký trouble, jo, tak ho napište a já to vyřeším, jo. Protože, jakoby, čo, já tady natáčím nějaký videa, koncepčně trošku se snažím, ale to je hrozně náročný, vyžaduje to poměrně hodně přípravy, takže mě baví občas si takhle střihnout nějaký jako příklad na přání, to mě moc baví. Takže když budete mít nějaký příklady, klidně mi je tam sypte, já to rád vyřeším, pak to může být vlastně jako takový příspěvek vždycky do těch tematických sekcí. Tak jo, přátelé, díky, mějte se krásně a čau.